Na této univerzitě získává mnoho mladých lidí vysokoškolské vzdělání. No matter who you are. Where you from? Orange County. Ale kromě toho i vzdělání, které jim může poskytnout jenom sám život. Welcome to the real world. No matter what you believe. What you learn is up to you. 18 000 studentů. 32 národností. 6 ras. 2 pohlaví. Jediná kole. Seems like everybody's sticking to their own. People don't realize how far down the drain America's gone. Columbia Pictures presents a nový film režiséra Johna Singletona. Mission is power. This is power. Příběh o nesnášenlivosti a násilí v mezilidských vztazích. There are many ways to fight a battle. Some people use their mind. Some people use their fist. Působivá ukázka zrůdnosti všech ideologií. The basic premise of democratic theory. We are entitled to life, liberty and the pursuit of happiness. Holé lebky. Uvádí Bonton Home Video.